Děti, my vás maminku a Vilenkou a se mnou povyprávíme další příběh. Víte, co je to dědictví? A co je dědic? Je to člověk, který dostane majetek někoho jiného. Například auto, peníze, dům, nebo třeba oblečení, nábytek a tak dále. Někteří lidé přemýšlejí, co všechno jednou zdědí. Dokonce někteří sourozenci se o dědictví i hádají. V jednom starém příběhu se vypráví o otci, který měl 3 syny a velké bohatství. Každému synovi odkázal něco drahocenného, ale panství chtěl svěřit jen jednomu z nich. Rozhodl se, že ho dostane ten, kdo za 3 peníze koupí něco, čím zaplní největší místnost v domě. Synové vzali po 3 penězích a rozešli se. Jako první odpoledne se vrátil nejstarší. Vyprávěl, že byl na trhu, chodil od jednoho prodavače ke druhému a přemýšlel, co nakoupit za tak málo peněz. Najednou pocítil hlad. Za 1 peníz si koupil jídlo, za 2 pití a po obědě dostal nápad, čím by mohl zaplnit celou místnost. Koupil velkou otep slámy. A nyní, otče, tuto slámu rozvěsím po místnosti tak, že jí bude všude plno. Já ne. Jo? Otec zamýšleně odpověděl. Zajímavě si to vyřešil. Uvidíme, co vymysleli tvoji bratři. Za chvíli se vrátil prostřední syn. Nesl velký pytel. Vyprávěl otci, jak hledal a zháněl, co koupit za 3 peníze, aby naplnil celou místnost. Až dostal veliký hlad. Za 1 peníz se najedl, za 2 koupil pytel a za 3 to, čím naplní celou místnost. Rozvázal pytel a vysypal z něho peří. Ano, takovéhle peří. Všude to rozfoukal. Začal foukat, až se peřím naplnila celá místnost. Otec mu řekl, synu, splnil jsi svůj úkol podobně jako tvůj starší bratr. Místnost je plná drobných pírek. Uvidíme, s čím přijde váš nejmladší bratr. Děti, vidíte nás? Ne, protože je večer. A i v našem příběhu byl právě večer. Nejmladší syn se vrátil domů. Trošičku se ostýchal a měl strach, jestli už se tatínek nezlobí. A tak začal vyprávět, co všechno prožil. Že přišel do města a tak město procházel a natrefil na jednoho chlapečka, který moc plakal, protože měl veliký hlad.
A tak náš nejmladší syn vzal první penízek a šel koupit chlapečkovi něco k jídlu. Pak šel dál a šel kolem velikého kostela. A v tom kostele byly dveře otevřené. A tak našemu nejmladšímu synovi to nedalo a šel se podívat dovnitř. A uvnitř na stolečku viděl pokladničku a tak si řekl, že by bylo moc pěkné, kdyby i on mohl přispět a pomoci tak lidem. A tak druhý penízek vzal a hodil ho do té pokladničky. No a jak vyšel z kostela, tak uviděl pána, který seděl u stolečku a před sebou měl svíčky. A tak ho napadlo, že bude moc pěkné jednu svíčku koupit. A tak poslední penízek utratil za svíčku. A svíčku přinesl domů a říká, tady je, tatínku, a já ji zapálím. Jak svíčka svítila, zalila celou místnost světlem. Osvítila i nejvzdálenější kouty v místnosti. Všichni se podivili nad moudrostí nejmladšího syna a i nad jeho dobrým srdcem. Synu, povídá otec, ty budeš mým dědicem. Tobě svěřím mé panství. Tvoji dva bratři totiž mysleli nejprve na sebe, aby si zasytili žaludek. A přinesli domů slámu a peří. Ale ty jsi myslel nejprve na druhé a potom si domů přinesl svíci, která svým světlem zaplnila celou místnost. Ty jsi pravý dědic. A proč si děti myslíte, že si jej zasloužil právě nejmladší syn? Protože byl hodný a pomáhal druhým lidem. Protože byl hodně moudrý. On jediný dokázal zaplnit úplně celou místnost, a to světlem ze svíčky. Ano, přesně tak. A představte si, děti, že i my v našem srdíčku máme takové světlo. Když známe Pána Ježíše, můžeme si o něm vyprávět, číst si v Bibli, modlit se k němu, tak cítíme v našem srdíčku, že je s námi, že nás má rád a že je takovým naším světýlkem na všech našich cestách. Tak děti, a dneska můžete nakreslit buď nějaký obrázek, anebo pro vás máme jeden návrh. Máme tady před sebou svíčku, o té byl také příběh, a tak si takovou svíčku můžete doma zkusit vyrobit. Trošku ukážeš dětem? Tady máš. Tak, buď to takovou svíčku, anebo takovou svíčku. Tady tuto svíčku stačí jenom, když si vezmete kousek papíru, můžete si jej pěkně vyzdobit, srolujete do ruličky, slepíte, aby vám to drželo a nahoru ještě vystřihnete takový plamínek, který tam potom na tu ruličku nalepíte. Ta druhá svíčka, ustřihnete si dva takové proužky, můžou být klidně i barevné, které takto slepíte dohromady a poskládáte z toho harmoniku. No a zase nahoru si nalepíte plamínek. Takto. No a nebo ještě třetí nápad.
Můžete si udělat takový stojánek, takový svícinek ve tvaru kytičky, protože máme venku jaro. A vzít si čajovou svíčku, kterou na tu kytičku můžete nalepit. Tak my vám přejeme s Jolankou a s Rebečkou, aby jste si u toho užili zábavu, aby se vám to povedlo a těšíme se zase příště. Ahoj! Ahoj! Ahoj.